Moc vás vítám u další knihy měsíce. Tentokrát vám bude doporučovat knihu Eva Pavlíková. Eva je spoluzakladatelkou a výkonnou ředitelkou Česko Digital, což je komunita nadšenců, kteří pomáhají skrz technologické nebo IT projekty zlepšovat Česko. Pomáhají jak s digitalizací státní správy nebo neziskových organizací. Můžete se podívat na jejich stránky, mají tam spoustu projektů, ať už v procesu, anebo už ukončených, které jsou naprosto dechberoucí. Já jsem si Evu do tohohle pořadu pozvala kvůli tomu, že je pro mě neskutečnou inspirací jako člověk. Nejenom, že její život sám o sobě by vydal na samostatnou knihu, ale to, jakým způsobem dokázala uchopit svoji vizi a opravdu ji zhmotnit, přetavit něco hmatatelného, co opravdu pomáhá, je pro mě naprosto neuvěřitelné a znova to zopakuju, obrovsky inspirativní. A byla jsem hodně zvědavá, jakou knihu takovýhle člověk vybere jako svoji srdcovou. A knížka je to zajímavá, velmi inspirativní, stejně jako Eva, takže koukněte na ní a nechte se taky inspirovat. Ahoj Evi, moc tě vítám v knize měsíce a moc děkuji, že jsi udělala čas na tenhle rozhovor. A já rovnou skočím k věci a poprosím tě, abys nám představila knížku, kterou jsi vybrala, která bude doporučením pro měsíc prosinec. Hani, moc děkuji za pozvání. Všichni chci říct, knížky moc nečtu, nikdy na ně nemám čas, ale tahle mě mimořádně zaujala. Já jsem dostala doporučení před pár lety na knížku od Dana Prokopa Slepé skvrny. A často někdo říká, že tahle ta knížka, kterou jsem vybrala, tak je nástupcem. Musím říct, že já jsem osobně Slepý skvrny přestala číst polovině, protože mi ta knížka přišla tak informačně hutná a bych řekla příliš podkladová, návodná, tak jsem ji odložila. Uh-huh. Já jsem vybrala knížku od Pavla Pospicha, která se jmenuje Neznámá společnost. Tady tohle ukážu. Je to sociolog, ale bych spíš řekla, že to není sociologická knížka, ale knížka esejí, která popisuje fenomény v české společnosti v podstatě od pádu komunismu. Aha. Popisuje to asi ve 13, 14 kapitolách a v jednotlivých tématech. A ta knížka je neuvěřitelně dobře čtivá. A každá ta kapitola má doslova pár stránek. Pamatuju si, že u každé knížky nebo u každé té stránky nebo kapitoly jsem si podtrhla, řekla jsem si, wow, to je ono. Konečně vím, proč se společnost chová, jak se chová. Knížku mimo jiné u sebe nemám právě proto, že když je moc dobrá, tak ji půjčuju. Takže myslím si, že ji teď někdo čte. Musím říct, že mimo jiné mi doporučil člen Red Buttonu Jirka Sekera. Super. Jirka mi ji půjčil, já jsem si ji pak koupila, vrátila se mu ji. A asi poslední, co můžu doplnit, že se dá přečíst za fakt 2 až 3 hodiny. A to, co bych ještě vypíchla, je, není to knížka s návodem. To je jako na tom fantastický. Není to tak, že bys jako věděla, co pan Pospěch doporučuje. On jenom popisuje, ale ty závěry, co s tím uděláš, si už musíš udělat sama. Mm-hmm, výborně. Já teda můžu potvrdit, ona, nevím, jestli to bude vidět, jak mám velkou ruku, já mám teda hodně malou ruku, jo, no to je taky, ruka není úplně for scale, ale ta knížka je takováhle malinká a má úplně nádhernou obálku, strašně příjemný papír a fakt úplně jako láká ke čtení. Já se tě zeptám, protože je to prostě knížka, která je, nevím, jestli úplně, řekněme teda sociologická, a řekněme, že jsem člověk, kterého tady tenhle ten druh knížek moc jako netankuje, jo? Proč bych si ji měla přečíst? No, ona je podle mě populárně naučná. Uh-huh. A tím, že je populárně naučná, tak si myslím, že používá fakt extrémně jednoduchý, srozumitelný a dostupný jazyk. Uh-huh. A já jsem si četla proto, protože mě osobně přinesla neuvěřitelně, respektive ucelila informace o tom, jak pozoruju společnost. Mm-hmm. Když se třeba pohybuješ na sociálních sítích, nebo když vedeš dialog se svýma kamarádama nebo s lidmi v hospodě, tak často narazíš na některé fenomény v té společnosti, u kterých si říkáš jako, o čem se to bavíme, kde se to vzalo. Jo? Já tam zmíním jednu kapitolu, která je hned první a o který se tam, myslím si, že v tom za kníží, nebo jak je ten začátek, kde čteš, o čem to je. Mm-hmm. Se tam popisuje jména, vlastně slovo privatismus. To znamená, že jak moc důležitý je pro nás soukromý vlastnictví. Mm-hmm. A je to vlastně něco, co si myslím, že je fenoménem od vzniku, respektive od roku 89.
A je to něco, na co se často v těch debatách naráží. Jestli mám nedotknutelný právo vlastnictví, nebo jestli je to otázka, že nemusím všechno vlastnit. A on to tam dává na hezkým příkladu, kdy popisuje, že jsme velmocí v tom, v bazénech na našich soukromých zahradách. A já si myslím, že bych ji doporučila každému, kdo vlastně pozoruje naši společnost, kdo vlastně si říká, proč se tak chováme, jak se chováme, jako Češi, a odkud vlastně to pramení, odkud to vzniká. A mě to třeba fakt neuvěřitelně protříbilo myšlenky, ale nejenom téma privatismu, ale je tam téma venkovu, je tam téma tu hledání pravdy. Takový ty fakt jako lidský bazální otázky, který si často pokládáš, když se vlastně snaží zorientovat ve společnosti a ve svém okolí. Mm-hmm. Mně tak napadá, na základě čeho ten autor to teda tvrdí? On dělal nějaký výzkum nebo jo? Z jaké pozice on to vlastně tvrdí? Já myslím, že on tam velmi dobře pracuje s datama. Zároveň si myslím, že mluví i o svém pozorování. Nejsem sociolog, takže neumím zhodnotit tu jeho práci. Ale určitě je to postavený na spousta datech, který on dává do kontextu. No to znamená, že o to je to lepší, že on ti neříká, co máš dělat. On vlastně opravdu jenom jako pozoruje, dává do souvislosti různý data v té společnosti v různém časovém rámci. A snaží se propojit tak, aby si se s tím mohla případně identifikovat, nebo si řekla, jo, tak jsem si to nějak myslela, nebo mi to jako poskládalo něco. Ale fakt on tam až jako někdy tak jako dusivě nenabízí žádný řešení. Aha. Takže musíš jako vlastně opravdu spíš jako přijmout, co to pro tebe znamená a jak se v těch situacích máš chovat. Aha. To znamená, když to teda zhrnu, jakoby největší benefit pro tebe byl, že to byl nějaký jako aha efekt? Nebo ti to přineslo ještě něco jako takového praktičtějšího, řekněme? Dalo mi to jako neuvěřitelné věci do souvislosti, co se děje, proč se v té společnosti děje. Mm-hmm. A já si pamatuju, že když jsem tam četla o privatismu, o tom, jestli musíme něco vlastnit nebo ne, a pak jsem si otevřela konkrétně Twitter, nějakou debatu přesně ohledně vlastnictví, tak mi to dalo neuvěřitelný ten aha moment, aha, proto se o tom bavíme, proto je to třeba pro nás jako pro Čechy důležitý a vlastně popsat si, z čeho vůbec ten fenomén v té společnosti jako vychází. On tam kromě privatismu mluví i například o mýtusu venkova a mluví tam i o tom, jestli chceme víc hledat smysl nebo víc hledáme pravdu. Aha, aha. Takže když si to přečtu, tak potom už se nebudu tolik naštvávat nad nějakýma diskuzema, tak podobně přepochopím, proč ti lidi to řeší. Myslím si, že ti to může dát jako pochopení, proč se ty věci dějou, protože já jsem mimo jiné, mě třeba v tomhle hodně pomohlo, nebo v hledání kořenů jako české společnosti hodně pomohl podcast od historika Stehlíka, konkrétně se znáš podcasty neurazitelný.cz. Znám, ale neposlouchala jsem. A on tam poslouchá i tam podcast nebo povídání, co si myslí 20. století o Češích a jeho podcastách. A hezky to jako navazuje na tohleto téma, kdy jako když se snažíš dobrat, proč se chováme, jak se chováme, tak vlastně ti to dá jako spousta odpovědí na tvoje otázky a vygeneruje další. Ale uklidní tě to v tom, že vlastně to chování je normální. A zároveň ti to dá naději, že nejsi jediná, kdo to tak vidí. Aha, zajímavé. Že když se mluví s někým, kdo tu knížku čet a řekl, že je super, tak za prvý víš, že to je tvůj spojenec, protože přemýšlí o tom stejným. A za druhý vlastně jako víš, že nejsi sama, kdo o tom tak přemýšlí. Super, perfektní. To zní jako by velmi zajímavě, protože já normálně extrémně knížky o společnosti nečtu. Většinou mě zajímají psychologické nebo jakoby spíš o jednotlivci. A už jsem na ní dostala doporučení ještě od jednoho člověka, kromě tebe, což vždycky pro mě jako signalizuje jako dobrou věc. Jo? Když se dva lidi nezávisle na sobě setkají, já se za tolika lidma nepotkávám, takže když už to zazní od víc lidí, tak rozhodně stojí za přečtení. A zajímalo by mě, je tam něco jako konkrétního takového, jakože když toto někdo teďka poslouchá, nějaká konkrétní takeaway nebo něco jako fakt jako do praxe, co se dá takhle posunout, vzít, použít? No, jestli se to vůbec říct, jo, takovéhle, jakoby, řekněme, filozofické knížky. Hele, pro mě třeba, a nechci říct, že to potvrdil moje hypotézy, to zní hrozně nabubřele. Jasně. Ale třeba nevím, jestli nabubřele, ale spíš confirmation bias, že jo, tak tak, slyšíš, co chci slyšet, ale mimo jiné, to je jako jedna ta část, která se právě věnuje jako hledání smyslu, hledání pravdy. A mě tam třeba hodně vlastně pomohla ta formulace a dlouhodobu s tím souzním, že lidi věří tomu, čemu věřit chtějí. To znamená, že není důležitý, jaká je ta pravda, ale je důležitý to, čemu ty chceš věřit a je vlastně víc důležitý, kdo ti tu informaci sděluje, co ti jako sděluje.
A mě třeba hodně pomohlo, že tohle nějaká jako moje dlouhodobá úvaha z nějakého pozorování různých diskuzí. A jsem ráda, že v té knížce mi to dalo tu odvahu o tom přemýšlet, že je to možná nějaká úvaha, která je relevantní. Mm-hmm. A myslím si, že mě to třeba hodně pomohlo i do diskuze s jinýma lidma. Jo, že vlastně nepotřebuji se dohadovat s někým o pravdě, ale vlastně je důležitý i poukazovat na to, i třeba ohledně dezinformací, víc budovat tu důvěru okolo sebe. Protože i často nedorozumění v rodinách jsou způsobený tím, že ty lidi si vzájemně nevěří. Takže mě to třeba dodalo jako odvahu a pozbudilo mě to v tom, že víc než se hledat společnou pravdu nebo dohadovat se o pravdě, je budovat ten kruh důvěry a mluvit s lidma a často se začíná právě u rodiny. Úžasné. Tak to zní opravdu skvěle. Moc krát ti děkuju za tak vynikající doporučení. Máme tady zase aspoň trošičku doplněnou tu skládačku těch knížek o nějaký zase trošičku jiný pohled. Takže mám radost velkou, že jsi vybrala zrovna tuhletu a doufám, že si diváci, posluchači všichni přečtou. Moc tak moc krát děkuju. Díky moc. Děkuji za pozvání, díky za tu příležitost.